Vyrábění vánoční ozdoby. A protože k Vánocům patří neodmyslitelně vánoční dekorace a vánoční ozdoby, tak jsem pro vás připravila návod, jak si takovéhle krásné vánoční ozdoby můžete vytvořit s maminkou nebo s tatínkem doma. Tak pojďme na to. Budete potřebovat jenom tvrdnoucí hmotu, no a zbytek máte určitě doma. Nejprve si vybereme hmotu, ze které budeme tvořit. Existují i barevné hmoty, ale já mám radši bílé. Koupíte je v každém papírnictví. S hmotou pracujte jako s těstem. Hezky prohněteme a vyválíme válečkem na těsto, ať není hmota příliš tlustá. Když máme vyváleno, vezmeme si naše oblíbené vykrajovátka na cukroví. Já jsem si vzala sněhuláka, vločky a hvězdičku. Vykrojíme a odstraníme zbytky hmoty. Pak si vezmeme ozdobičku do ruky, tušku a uděláme v ní dírku, abychom měli později ozdobičku za co pověsit na stromeček. To opakujeme u všech tvarů, které jsme si vybrali. Teď musíme nechat ozdobičky tak 2 až 3 dny schnout. Jakmile máte hmotu uschlou, přichází na řadu barvení a zdobení. Já jsem použila barevná třpytivá lepidla, ale můžete použít i akrylové barvičky. A nezapomeňte si vybrat šňůrku, za kterou ozdobu pověsíte. Tak a je hotovo. Krásné, ne?